Já vás vítám na panelové diskuzi, jak svobodně bydlet. Že v současné době rostou nájmy, obchodu s chudobou se nedaří zabránit a zákon o sociálním bydlení asi nebude schválen. Přitom bydlení je jedna ze základních lidských potřeb a uznává se za základní lidské právo. Extrémně drahé bydlení má za následek vzrůstající chudobu a podstatné snižování životní úrovně většiny obyvatelstva. Nahrává suverénním vlastníkům nemovitostí, kteří nemají hypotéku a bohatnou na chudobě ostatních. Bez vyřešení bytové krize není možnost odstranit chudobu. Je proto potřeba se podívat, jaké příčiny tato krize má a navrhnout způsob řešení. A o současném vývoji nájmu v České republice bude hovořit Vítěz ze SOCU a potom Honza, který je pohovorí o vývoji zákona o sociálním bydlení a je z platformy pro sociální bydlení. Tak já teď předávám slovo Vítězovi. A... Tak děkuji za slovo. Mám mluvit do mikrofonu, nebo... Jo, tak žádnej, není nevadí. Jo, tak na počátku března tohoto roku proběhla v Událostech České televize velice zajímavá zpráva o tom, že Češi v průměru utratí za nájem 80% svého příjmu, a to jenom mimo centra měst, protože v těch vlastních centrech měst utratí v průměru 101% svého příjmu. Tahle ta zpráva vlastně porovnávala... Máš to zaplutý? Slyšíme se? Jo, super. Díky. Tato zpráva vlastně porovnávala čistou průměrnou mzdu v Čechách s průměrným nájmem plus poplatky za energie. A došla teda k těmto číslům, že člověk utratí za nájem 80% vlastně své mzdy mimo centra a 101% ve vlastních centrech. Přičemž tam bylo taky zmíněno, že třeba na Slovensku jsou na tom lidé ještě hůř, protože tam v průměru člověk vydá za nájem asi 95% svého příjmu mimo ty hlavní centra, kdežto v těch vlastních centrech vydají v průměru asi 122% svého příjmu. Čili to je zpráva, kterou jsem vybral jaksi na úvod, protože myslím, že velice dobře ilustruje vlastně tu současnou situaci, tu současnou velikou bytovou nouzi. Když se podíváme na vývoj nájmu, tak taky vidíme, že nájmy neustále rostou a nic moc nenasvědčuje tomu, že by ten nárůst měl v dohledné době skončit. Dokonce je zajímavé, že v posledních letech nájmy rostou zhruba dvojnásobným tempem než mzdy. A tady mám ještě další údaje. Když si vezmeme třeba Prahu, tak zase podle jiných zdrojů, tak takový malý rodinný byt o rozloze 60 metrů čtverečních si pronajmete v průměru za necelých 20 000 korun měsíčně čistého nájemného plus další tisíce za poplatky. Přitom čistá mediánová mzda v Praze činí asi 21 tisíc korun. Čili pro chudší polovinu obyvatel Prahy prostě je nemožný pronajmout si z jedné výplaty byt. Přitom nejchudší čtvrtina v Praze vydělává čistou mzdu do 15 tisíc korun a nejchudší desetina zaměstnanců v Praze vydělává do zhruba 10 tisíc korun. A to přitom v Praze, jak si ty nejmenší, nejubožejší, nejméně kvalitní byty, které se vůbec dají sehnat, stojí asi 12 tisíc měsíčně. Prostě levnější byty se téměř pronajmout nedají. Když se podíváme na ceny bytů, ceny nemovitostí, tak ta situace je velice podobná. Byt, tento malý rodinný byt o těch 60 metrech čtverečních stojí v Praze v průměru 6 milionů 320 tisíc, což je zhruba ekvivalent 19 násobku průměrné čisté pražské roční mzdy. A je to také ekvivalent 25 násobku
čisté pražské mediánové roční mzdy. Třeba v Brně tam stejný byt vyjde asi na 3 miliony 910 tisíc, což odpovídá asi 16 násobku té čisté průměrné mzdy a asi 18,5 násobku roční mediánové mzdy. V ostatních městech jsou většinou tyhle násobky o něco nižší, ale většinou ta cena tedy těch nemovitostí bývá takových 12, 13, 14 násobků roční čistý mzdy. Stejně jako nájmy, tak i ceny nemovitostí neustále rostou, vlastně s výjimkou krátkého období po krizi v roce 2008, kdy došlo k určitému dočasnému snížení těch cen, ale krátce potom ty ceny začaly znovu růst. A opět nic moc nenasvědčuje tomu, že by ty ceny se měly vůbec, že by měly někdy přestat růst. Takto drahé bydlení má samozřejmě na společnost velice negativní následky. Lidé se vlastně s tím drahým bydlením vyrovnávají různými způsoby. Jedna věc je, že si třeba přibírají brigády nebo další úvazky, což je třeba častý případ důchodců, kdy třeba důchodci, kteří by nezaplatili nájem ze svý penze, tak prostě třeba v 80 letech roznáší reklamní letáky, aby prostě to nějakým způsobem utáhli. Dalším typickou reakcí vlastně těch lidí je, že začnou šetřit na potravinách. Protože prostě když člověk potřebuje šetřit, tak ty výdaje za jídlo, to je jedna z mála položek, která se vůbec dá nějakým způsobem regulovat. Takže je zajímavý, když prostě se podíváme na spotřebu potravin v Čechách, tak tady vidíme vlastně vedle sebe dva proudy, jo? Dva trendy. Na jednu stranu neustále roste spotřeba různých farmářských potravin, biopotravin, různých kvalitních, ale dražších potravin, kterých se spotřebuje v Čechách čím dál tím víc. Ale současně vedle toho neustále narůstá spotřeba těch úplně nejlevnějších, úplně nejméně kvalitních potravin, které vůbec jsou dostání. Já jsem zaznamenal několik komentářů, kdy se někteří novináři vyjadřovali údiv nad tím, že polské potraviny navzdory prostě všem kauzám s technickou solí a zkaženým masem a já nevím čím vším, tak se polské potraviny v Čechách těší čím dál tím větší oblibě. Já se domnívám, že tento trend je naprosto přímým důsledkem neustále se zdražujícího bydlení. Pak je další takový fenomén, který se v Čechách neustále rozšiřuje. Čím dál tím více lidí je nucena sdílet jeden byt. Čili dneska je úplně běžné, že třeba v malém třípokojovém bytě, že prostě bydlí 8 více lidí. Není výjimkou ani to, že jednotlivé rodiny obývají jeden pokoj, protože prostě pronajmout si celý byt pro sebe, to je pro spoustu lidí prostě naprosto nedosažitelný luxus. Samozřejmě tahle ta situace vede také k velkému napětí v rodinách. Je třeba celá řada párů, kteří jsou spolu nuceni žít, i když spolu už žít nechtějí, ale prostě není možné, aby se rozešli nebo rozvedli, protože vědí, že by to jeden bez druhého ekonomicky neutáhli. Což samozřejmě vede k velkému napětí v rodinách a často až třeba k domácímu násilí. Ještě je jedna věc, kterou bych v této souvislosti rád zmínil. Na té bytové nouzi současné vysloveně parazitují realitní agentury. To prostě realitní agentury, aspoň je to takhle v Čechách, prostě realitní agentury slouží výhradně vlastníkům nemovitostí, kterým vypracovávají neprůstřelné nájemní smlouvy, tak aby prostě ten majitel bytu byl maximálně chráněn, aby nesl minimální rizika. Provádějí za něho prohlídky bytu a tak dále, ale účet jaksi za tyto služby naúčtují nájemníkovi, přestože slouží výhradně majiteli bytu. Takže z hlediska nájemníka, prostě nájemník, když schání byt, schání ho většinou na internetu, není možný prostě najít inzerát, najít volný byt,
který by byl umístěný jinde než na webových stránkách nějaký realitní agentury. No a na těch stránkách se nikdy nenajdete adresu toho bytu, nikdy tam nenajdete kontakt na majitele, vždycky tam najdete jenom kontakt na nějakého realitního agenta, se kterým se musíte sejít, ten vás dovede k té nemovitosti a za tuhle tu službu mu vyklopíte 2/3 svých výplaty. Tohle považuji za jedno z, prostě z nejsprostších forem vykořisťování, který vůbec v této oblasti tady je. No. Čili to jsou dopady rostoucích cen nemovitostí na lidi, kteří nevlastní nemovitosti. No, vidíme, že vlastně v podstatě není rozdíl v tom, jestli člověk je v nájmu, nebo jestli si vlastně koupí nemovitost. Je tam rozdíl akorát té perspektivy, že když člověk prostě splácí, když si člověk vezme hypotéku, koupí si nemovitost, tak má tu perspektivu, že možná někdy před důchodovém věku, že tu nemovitost splatí. Ale co se týče měsíčních výdajů, tak ty splátky na hypotéku jsou téměř stejné jako ty nájmy. No. Samozřejmě, pokud je člověk suverénním vlastníkem nemovitosti, čímž mám na mysli to, že člověk vlastní nemovitost, aniž by byl zatížený hypotékou, to je strašně důležité tohle rozlišovat. Když se mluví o vlastnících nemovitosti, je strašně důležité rozlišovat, jestli je to vlastník, který je ale na doživotí pomalu odsouzen k tomu, aby splácel hypotéku, anebo jestli člověk vlastní nemovitost, se kterou prostě disponuje, kterou má, aniž by byl zadlužený. Tak pokud člověk například počátkem 90. let si koupil byt za třeba 60 000 korun, což tedy bylo úplně běžný, tak dneska za tu dobu se mu velikost té hodnoty třeba z 50 násobila a stejně tak se z 50 násobila i ta měsíční a roční renta, kterou vlastně ty nemovitosti vydávají. Je důležité taky vidět, že pokud člověk vlastní nemovitost, tak mu to přináší rentu ve formě nájmu, protože pokud člověk ten svůj byt pronajímá, tak získává samozřejmě nájem, ale i v případě, že člověk v tom vlastním bytě nebo domě bydlí, tak je velice zvýhodněn, protože už to, že nemusí platit nájem, znamená, že si může ponechat celou svoji výplatu a tím pádem jeho životní úroveň je daleko vyšší než člověk, který žádnou nemovitost nemá. Čili vidíme, že se vlastně neustále vlivem rostoucí ceny bydlení se neustále vlastně rozevírají nůžky a rozdíly mezi těmi suverénními vlastníky nemovitostí a zbylou populací, kteří buď to žijí v nájmu nebo splácejí hypotéky. No. To, že vlastně ceny nemovitostí neustále rostou, z nich činí ideální nástroj, mimo jiné, k ukládání majetku. To je vlastně zajímavé. Pokud má člověk nějakou významnou peněžní částku a dá si ji do banky, no tak při současných úrokových mírách, tak mu ty úspory spíše ohlodá inflace, takže se mu ta částka bude spíše snižovat. Když si za to koupí nemovitost, tak má zaručeno, že ta hodnota té nemovitosti bude růst minimálně tempem inflace, ale většinou bude růst ještě rychleji. To vlastně vede k tomu, že bohatí lidé velmi často nakupují ty nemovitosti pouze proto, aby uchovali ten svůj majetek, i navzdory tomu, že tu nemovitost třeba vůbec nepotřebují. A také to vede k tomu, že když člověk třeba nějakou nemovitost zdědí nebo k ní nějakým způsobem přijde, tak ji velice nerad prodává. A myslím si, že právě to vede k tomu, že v České republice je obrovský počet neobydlených bytů. Podle posledního sčítání obyvatel z roku 2011, tak v České republice je zhruba 4 760 000 bytů a z toho více než 650 000 bytů je neobydlených, což je téměř 14%. A dokonce i v Praze je neobydleno téměř 46 000 bytů z celkového počtu necelých 600 000. Což je dost vysoký počet. Čili vidíme, že vlastně ta bytová krize vlastně vytváří podmínky, které motivují
bohaté lidi k tomu, aby jednali způsobem, který tu bytovou krizi vlastně ještě zhoršuje. No, rostoucí ceny nemovitostí mají další důležitý efekt, a to ten, že neustále roste význam dědictví. Jo? Tím, že vlastně nemovitost má dneska hodnotu celoživotních úspor, někdy i celoživotního výdělku, tak pokud člověk, zvláště třeba v mladém věku, nějakým způsobem získá tu nemovitost, pokud ji zdědí nebo ji dostane od rodičů nebo prarodičů, tak vlastně tím, že nemusí ze svých příjmů platit ten nájem, tak začíná na naprosto jiné jaksi úrovni, má naprosto jinou životní úroveň než člověk, který žádnou nemovitost nemá. Čili už dneska se v podstatě dá mluvit o tom, že z hlediska vaší životní úroveň, nebo že na vaší životní úroveň má větší vliv to, jestli zdědíte nebo nezdědíte nemovitost, než to, jak moc budete úspěšní v kariérním životě. Čili tím jsem se snažil popsat, jaký vliv mají rostoucí ceny nemovitostí vlastně na společnost. No, teďka bych se chtěla chvilku zaměřit na vysvětlení toho, proč vlastně dochází k tomu, že cena těch nájmů a cena těch nemovitostí neustále roste. Vlastně cena nájmu v tržní ekonomice se cena nájmu vlastně podřizuje prostě poptávce na nabídce. Takže cena nájmu se vždycky ustaví na hodnotě, která odpovídá nejvyššímu možnému nájmu, za který je ještě možné pronajmout všechny byty určené k pronájmu. To je definice, jo? Takhle prostě funguje poptávka nabídka. Čili pokud máme nějaké množství bytů a nějaké množství lidí, kteří v nich chtějí bydlet, tak pokud bude růst počet lidí, kteří chtějí bydlet v těch bytech, tak ten nájem bude růst. Protože těm majitelům bytů, aby pronajali všechny ty byty, tak už je nemusí pronajmout všem, ale stačí, když je pronajmou jenom těm nejbohatším. Jo? Čili pokud roste počet lidí, kteří chtějí bydlet v těch bytech, aby ty počet bytů nerostou, ceny pronájmu, ale tím i ceny nemovitostí rostou. Stejně tak, pokud lidem rostou příjmy, pokud rostou mzdy, tak lidé, protože většina lidí chce někde bydlet, tak prostě lidé jsou ochotni za ty nemovitosti, za ten pronájem zaplatit víc peněz. Čili růst mest a růst počtu lidí, kteří potřebují někde bydlet, vlastně jsou vlastně hlavními příčinami toho, že nájmy neustále rostou. Neboli ještě lépe řečeno, ten neustálý nárůst nájmu je vlastně zapříčiněn stále akutnějším nedostatkem volných bytů. To samé vlastně platí právě o cenách těch nemovitostí. Zase cena nemovitostí na prodej se prostě ustaví na té nejvyšší možné ceně, za kterou je ještě možné prodat všechny byty určené na prodej. Čili příčinou prostě té drahoty v oblasti bydlení je zoufalý nedostatek bytu, který je stále akutnější, jak se o tom ještě zmíním. Jo. Já se teďka pokusím vysvětlit, proč k tomu nedostatku bytů dochází. Když se na to podíváme trošku z historické perspektivy, už asi od 18. století vidíme, že v Evropě, ale i v jiných zemích, neustále dochází k procesu urbanizace, kdy průmyslová výroba se přesouvá z venkova do měst, z malých měst do velkých měst. A stejně tak se přesouvá i obyvatelstvo, které vlastně migruje za prací a které se tím pádem přesouvá z venkovských oblastí do měst, z malých měst do velkých měst. A tyto urbanizační procesy vlastně pokračují dodnes.
Akorát, že dneska, když mluvíme o venkově, tak musíme rozlišovat to, jestli mluvíme o příměstském venkově, anebo o takzvaném periferním venkově. Kdybych tady měl mapu, která znázorňuje ty urbanizační procesy, což jsou mapy, které se dají stáhnout na webu Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy, třeba kdybyste je hledali, tak tam je dobře vidět, že v České republice existuje několik vlastně center, nejdůležitějšími jsou Praha a Brno, pak jsou menší, jako třeba Plzeň, Český Budějovice, Olomouc a podobně, a kolem těchto center jsou takové prstence z těch příměstských okresů, a v těchto centrech a v těch příměstských oblastech dochází k neustálému nárůstu obyvatel. Když to v těch oblastech mezi tady těma centrama, mezi těma příměstskýma oblastma, tak to jsou periferní oblasti, ze kterých se naopak lidé neustále vystěhovávají a kde naopak ta hustota obyvatelstva neustále klesá. Čili do dneška vlastně dochází k těm urbanizačním procesům, které jsou velice významné, kdy lidé z těch periferních oblastí se stěhují do těch měst, akorát, že protože do těch měst by se všichni ty lidé jaksi nevešli, tak vlastně ta města se jednak geograficky rozšiřují, ale zároveň ta města obrazně řečeno přetékají do těch okolních vsí a okolních městeček a dochází k takzvané vlastně suburbanizaci. Čili vlivem těchto urbanizačních procesů, které teda probíhají i na mezinárodní úrovni, protože samozřejmě ta urbanizace probíhá i jakoby nadnárodní úrovni, takže do těch měst, příměstských a městských oblastí se stěhují třeba i lidé z Ukrajiny, ze Slovenska a podobně. Tak ale prostě dochází k tomu, že přirozeně v těch městech a příměstských oblastí neustále narůstá hustota obyvatel a z toho je zcela zřejmé, že pokud počet bytů nebude narůstat stejně rychle jako počet obyvatelstva, no tak samozřejmě ta bytová nouze bude čím dál tím akutnější. A když bychom tu měli graf, který by ukazoval velikost bytové výstavby v jednotlivých letech, tak uvidíme, že nejrozsáhlejší bytová výstavba probíhala zhruba v období od 60. do konce 80. let, kdy se běžně stavělo třeba 60, 70, ale někdy i 90 tisíc bytových jednotek za rok. Ale počátkem 90. let vlastně ta bytová výstavba klesla téměř na nulu a od konce 90. let tak se bytová výstavba sice opět trošičku zvedla nad nulu, a nicméně v současné době ty byty, to jsou vlastně rodinné domy, protože vlastně statisticky za byt se bere i dům, jo, že jeden rodinný dům má jednu bytovou jednotku. Čili v dnešní době se téměř, až na výjimky, se téměř nestaví nové byty. Staví se téměř výhradně pouze rodinné domy. A i těch rodinných domů je velice málo a navíc ta bytová výstavba v čase neustále stagnuje v posledních letech. Čili z toho je, myslím, naprosto evidentní, proč je v Čechách takový nedostatek bytů. Já se pokusím dojít k takovému jaksi principiálnímu návrhu řešení, ale ještě než k tomu úplně dojdu, tak ještě zkusím jenom zrychleně vysvětlit, za jakých podmínek vůbec dochází k tomu, že se v tržní ekonomice staví nový byty. Jo? Protože v tržní ekonomice obvykle ty byty staví developerské společnosti, které samozřejmě dělají tu činnost pro zisk. No, když si vezmeme cenu nemovitosti, tak tu cenu nemovitosti my si teoreticky můžeme rozdělit na tři složky. Na jednu složku, která odpovídá hodnotě pozemku, na druhou složku, která odpovídá těm nákladům, které jsou nezbytné na vybudování toho bytu, a na třetí složku, která připadá na zisk pro toho developera. A když bychom si teď představili takový teoretický a extrémní příklad, kdybychom si představili, že máme neomezené množství parcel, neomezené množství pozemků, což by odpovídalo třeba situaci, kdyby developeři mohli bez problému stavět na zemědělské půdě,
bez problémů prostě proměnit zemědělskou půdu na stavební půdu. V tomto případě by cena té půdy byla určena maximálním možným výnosem, kterého by se dalo dosáhnout provozováním nějaké zemědělské činnosti. Jo? Čili bychom měli určenou, tím bychom měli určenou cenu pozemku, která by byla v tomto případě velice nízká. Když si třeba vezmeme, že budeme mít nějakou nemovitost, která bude mít pozemek v ceně třeba 500 000, a představíme si, že ty náklady nutné na vybudování toho bytu třeba budou, řekněme, 2 000 000, tak tady bude určitá mezní hodnota těch 2,5 milionu. A teďka, když tržní hodnota bude menší než těch 2,5 milionu a bude růst poptávka, bude přibývat lidí, kteří potřebují někde bydlet, tak to povede pouze k tomu, že ta cena těch nemovitostí bude, nebo této nemovitosti bude narůstat. Žádné nové byty se stavět nebudou. Teprve ve chvíli, kdy ta tržní cena vlastně přesáhne těch dvě a půl milionu korun, tak teprve potom pro tu developerskou firmu to bude motivace začít stavět nějaké byty, protože bude dosahovat určitého zisku. Takže v tomto modelovém příkladě, kdy máme neomezené množství pozemků, tak byty se začnou budovat teprve v okamžiku, kdy ta tržní cena přeroste nad tu cenu pozemku a nad náklady nutné na vybudování toho bytu. A to je jeden ze dvou hlavních faktorů, který jak si tvoří určitou bariéru k tomu, aby vlastně se stavily nové byty. Čili pokud říkám, že záleží vlastně na nákladech nutných na vybudování bytu, tak to vlastně znamená, že ta mezní hodnota, na kterou se ta tržní cena musí vyšplhat, aby se teprve začaly budovat nějaké nové byty nebo domy, je vlastně určená produktivitou práce těch developerských firm, která je velice ubohá dneska, je velice, velice nízká. Ty developerské firmy dneska potřebují, aby ten byt stál, aby ta cena odpovídala třeba právě nějakému 12-násobku roční mzdy, aby jim se to vůbec vrátilo. Jo? Čili jedním z problémů, jedním z překážek pro budování nových bytů je mimořádně nízká produktivita práce developerských firm. A teď si představme takový druhý modelový příklad, kdy máme ten stejný byt, zase máme pozemek o hodnotě 500 000, náklady na vybudování toho bytu budou třeba ty 2 000 000, ale teď si představme ten druhý extrém, kde nemáme žádné volné parcely. A teď bude docházet k tomu, že pokud bude narůstat poptávka po těch bytech, bude narůstat počet lidí, kteří chtějí někde bydlet, tak opět to povede pouze k tomu, že začne růst cena nemovitosti. V okamžiku, kdy ta cena překročí tu mezní hodnotu těch 2,5 milionu a bude pokračovat dál, tak začne růst cena pozemku. Ale ten zisk developera bude vždycky nulový. Čili to ukazuje, tím chci ukázat vlastně význam toho druhého faktoru. Pokud máme nedostatek stavebních parcel, tak nárůst té tržní ceny nemovitostí nevede k tomu, že by pro developera bylo čím dál tím výhodnější budovat byty, ale vede to k tomu, že pouze roste cena pozemků. Čili to jsou vlastně dvě hlavní překážky pro budování, pro bytovou výstavbu v tržní ekonomice. Produktivita práce té bytové výstavby a volné stavební pozemky. A teď už se dostávám jaksi k tomu principiálnímu řešení, co se vůbec s tou bytovou krizí dá dělat, ale teď teda abstrahuji jaksi od toho, že bychom k tomu potřebovali velikou politickou moc, kterou samozřejmě nemáme, ale pokusím se říct, co by v principu bylo potřeba udělat, aby bylo možné tu bytovou krizi vyřešit. První věc je ta, že je třeba prostě donutit majitele bytů, kteří vlastní byty, které jsou neobydlené, tak aby se jich nějakým způsobem vzdali, aby je prodali nebo jim je nějakým způsobem
prostě odejmout. Je prostě nutné zabránit tomu, aby nemovitosti sloužily k ukládání majetku nebo ke spekulování. To je prostě první věc. To by pomohlo výrazně snížit náklady bydlení, ale pouze dočasně. Jo? Protože prostě ten počet přírůstek obyvatelstva je neustálý, když to tímhle tím opatřením bychom uvolnili další bytové jednotky, ale pouze jednorázově. Druhým nutným opatřením by bylo zabránění plýtvání s prostorem. Když vidíme vlastně ty suburbanizační oblasti, když se podíváme vlastně do těch příměstských obcí, tak zjistíme, že se se neustále zastavuje obrovské množství zemědělské půdy, což je samo o sobě dost problematické, protože zemědělská půda by se samozřejmě spíše měla chránit, než ji zastavovat. Ale když už přistoupíme k tomu, že se zemědělská půda zastaví, tak je potřeba prostě zajistit to, aby se na ní stavěly bytové domy. Protože problémem je, že dneska se vlastně na té půdě staví především rodinné domy pro nejbohatší lidi, což jsou velmi často to jsou vily, velmi často jednopatrové s jedinou bytovou jednotkou, které mají velikánské zahrady, jsou od sebe velice vzdálený. A to je vlastně nesmírné plýtvání prostorem. Kdyby se na tom stejném prostoru postavili bytové domy, které mají nemusí to být nutně panelák, ale stačí prostě byt, který má několik patera, několik těch bytových jednotek, tak ten prostor by byl využit nesrovnatelně hospodárněji. No a tím třetím, posledním opatřením je prostě zvýšení produktivity práce ve výstavbě bytů. A tady prostě já si myslím, že prostě jako historicky jako nejefektivnějším stavitelem domů a bytů je stát anebo obce. Prostě když se podíváme třeba do naší minulosti, tak prostě v těch 60., 70., 80. letech docházelo k takzvané komplexní bytové výstavbě, kdy vlastně vznikla většina těch hodně to byly ty panelákové sídliště, které ale do dneška, které sice se nám nemusí nějak zvlášť líbit, ale faktem je, že tyto byty vlastně do dneška tvoří jádro současného bytového fondu. A tehdejší náklady na vybudování jedné bytové jednotky by odpovídaly zhruba třem ročním mzdám tehdejším. Já vím, že vždycky to porovnávání je trochu problematické, jo, ale myslím si, že i tak prostě ten údaj má určitou vypovídající hodnotu. Prostě jestliže dneska ty developerské firmy potřebují 12-násobek roční příjem, roční mzdy, aby vůbec byli schopni ten byt sestavit a postavit a nedosahovali ztráty, tak prostě je evidentní, že ta produktivita práce toho státu, který budoval ty byty, byla nesrovnatelně vyšší než produktivita těch současných firem. A ta vysoká produktivita byla zajištěna vlastně díky tomu, že tím, že ten stát vlastně budoval ty byty ve velkým, v obrovském rozsahu, tak mohl důsledně využívat výhod normalizace a standardizace. Tím, že prostě bylo vytvořeno několik základních typů budov, několik základních typů těch bytových jednotek, ty samotné domy, bytové domy byly smontovávány z dílců, které se vyráběly v továrnách. Zároveň i třeba vnitřní vybavení, prostě bylo několik typů oken, několik typů dveří a tak dále. A když prostě provedete takto důkladnou standardizaci a normalizaci těch jednotlivých komponentů nutných na výrobu těch bytů a domů, tak prostě potom ty jednotlivé továrny, které prostě vyrábějí tady ty díly, tak mohou prostě ty komponenty vyrábět v obrovských sériích a mohou prostě využívat úspor z rozsahu a ta efektivita je úplně někde jinde, než prostě když každý byt má jiný okno a každý jiný dveře a tak dále. Samozřejmě, že když stát provádí takto obrovské projekty,
tak je prostě na nejvíc žádoucí, aby takovýmto projektům předcházela rozsáhlá, široká demokratická diskuze. Což je ale bohužel přesně to, co se dřív nedělo. Proto vlastně, tehdy samozřejmě tak ten stát vybudoval obrovské množství bytů, ale aniž by to s kýmkoliv konzultoval, to je samozřejmě špatně. Proto jako je pochopitelný, že na té bytové výstavbě minulosti je spousta věcí, které se dají kritizovat. Ale přesto si myslím, že jedním z řešení současné bytové krize by bylo navrátit se ke komplexní bytové výstavbě, ale s tím rozdílem, že je nutná ta široká demokratická diskuze, která by prostě dospěla k nějakému optimu, prostě k nějakým bytům, který by prostě byly optimální z hlediska uživatele, z hlediska prostě architektonického, z hlediska toho, jak zapadají do životního prostředí a tak dále. Ale je samozřejmé, že všechny tyto tři pilíře, všechny tyto opatření, které jsou nutné na překonání současné bytové krize, bychom si museli vybojovat, protože je jasné, že tady jsou ti suverénní vlastníci bytu a prostě obecně bohatí lidé, kteří se tomu samozřejmě budou bránit. Takže k vyřešení bytové nouze je samozřejmě nutný politický boj, aby vůbec bylo možné toto principiální řešení uplatnit. Takže tím bych skončil, děkuji. Já děkuji Víťovi za krásný vhled do vývoje vlastně nájmu a nastínění určitého řešení. A teď předávám slovo Honzovi, aby pohovořil o vývoji zákona o sociálním bydlení. Jo, já děkuji za slovo. Jak už bylo řečeno, já jsem zástupcem Platformy pro sociální bydlení, což je uskupení různých organizací a jednotlivců, které vzniklo v roce 2012, tehdy nás bylo celkem 8. Dneska nás je, jestli se nepletu, už kolem 70, s tím, že polovička z toho jsou organizace, většinou neziskové organizace, ale také katedry třeba sociální práce některých vysokých škol nebo neformální uskupení lidí v bytové nouzi. A my jsme tehdy vznikli, protože jsme si uvědomovali, že zde jsou problémy, v důsledku kterých je tady čím dál větší skupina obyvatel, kteří nemají šanci získat standardní bydlení. Jedním z těch hlavních důvodů je ta zvyšující se finanční nedostupnost bydlení, jak o tom mluvil Vítě, ale není to jediný důvod. Další důvod, který nelze přehlížet, je diskriminace, na kterou doplácejí nejčastěji Romové, ale nejsou to zdaleka jenom Romové. Ono, když byste zkusili hledat byt a měli větší množství dětí, tak je jedno, jaké jste etnicity a budete mít problém, a jsou to i další skupiny osob, například lidé po propuštění z výkonu trestu, lidé duševně nemocní a tak dále. Takže z toho důvodu my jsme v tom roce 2012 založili Platformu pro sociální bydlení a jako svůj hlavní cíl jsme si vytkli prosazení toho, že bude přijat zákon o sociálním bydlení. Jenom úplně na úvod ve stručnosti, co si představit pod pojmem sociální bydlení. On totiž je to pojem, který jim se neustále šermuje, ale pak se v reálu v těch politických diskuzích ukazuje, že si pod tím pojmem každý představuje něco jiného. Po světě existuje celá řada definicí toho, co je to sociální bydlení, ale pokud bychom měli vyextrahovat to, co mají společné, tak jsou to asi tři věci. Jednak se jedná o byty, to bych chtěl podtrhnout, že jde o byty, nikoli ubytovny nebo nějaké azylové domy nebo něco takového. Byty, které byly postaveny, případně jsou provozovány s využitím veřejných prostředků, nejčastěji prostředků státu nebo prostředků nějakých samosprávných jednotek. Vedle toho nájemné v těchto bytech je regulováno na nižší úrovni, než je tržní úroveň. A za třetí, to je ten třetí definiční znak, lidé se do těch bytů nedostávají na základě
nabídky a poptávky na základě tržního principu, ale na základě nějakých administrativně stanovených kritérií. Nejčastěji to bývá na základě výše jejich příjmů, ale někdy také bývá na základě příslušnosti k nějaké sociální skupině. Může jít například o matky samoživitelky, handicapované, příslušníky nějakých menšin a tak dále. Tak tolik jenom k té definici. My jsme v tom roce 2012 vznikli, protože jsme si s pár přáteli a kolegy, se kterými jsme se třeba ani dlouho předtím neznali, uvědomili, že tady na rozdíl od jiných oblastí, jako je třeba zaměstnanost nebo oblast předluženosti, oblast vzdělávání a tak dále, neexistuje žádná zájmová skupina, která by vystupovala v zájmu těch lidí, kteří ve vztahu k bydlení jsou ve špatné situaci, buď nebydlí vůbec, nebo bydlí ve špatných podmínkách, což se mi dodnes ví jako překvapivý, že zde žádný takový subjekt, žádná organizace neexistoval, ale je to tak. Bylo tady sice sdružení sdružení nájemníků, které ale se příliš nezajímalo o lidi, kteří v tom bydlení nejsou. V lepším případě bojovalo za práva těch lidí, kteří bydleli, ale také ta role tam nebyla nějaká silná v těch diskuzích. Ten boj za zákon o sociálním bydlení nebo za to, aby tady vzniknul nějaký sektor veřejného bydlení, které bude dostupné a které bude levnější, tak ten ale je staršího data, neodehrával se ale na rovině nějakého lobbingu přicházejícího z dola, a to vlastně není ani ta samotná platforma pro sociální bydlení, to také vlastně je uskupení primárně tvořené experty, byť se platforma snaží dávat slovo i lidem, kteří jsou v bytové nouzi, snaží se, když se účastní nějakých kulatých stolů, když pořádá konference, aby tam mluvili lidé, kteří mají zkušenost s bezdomovectvím, s diskriminací a tak dále, ale dominantně stále platforma je expertním uskupením, tak před tím jejím vznikem tady ten boj byl veden čistě na té politické rovině. Maximálně, kdo do něj vstupoval, byly subjekty jako veřejný ochránce práv, možná některé velké neziskové organizace. Je to překvapivé, ale je to tak. Úplně tady absentovalo jakékoliv hnutí za práva nájemníků a dá se říct, že absentuje doposud nebo za práva lidí, kteří by byli v té špatné bytové situaci. Já bych teď chtěl vám tady odvyprávět příběh toho boje za zákon o sociálním bydlení s tím, že nebudu zacházet do úplně všech detailů, protože ono to bylo hodně spletité a hlavně ty jednotlivé věci, které budu zmiňovat, se několikrát opakovaly, takže bych vypíchl jenom hlavní milníky toho, řekněme, 14-letého boje, protože poprvé se výrazněji začala potřeba přijetí zákona o sociálním bydlení tematizovat v roce 2003, kdy tehdejší ombudsman Otakar Motejl v jedné ze svých zpráv, které každoročně předkládá poslanecké sněmovně, konstatoval, že situace se stává neudržitelnou, že narůstá počet lidí, kteří buď to jsou bez bydlení, nebo jsou v nevyhovujícím bydlení, a že stávající nástroje státní bytové politiky nejsou absolutně schopny tuto situaci řešit. A vyzval poslaneckou sněmovnu k tomu, aby schválila zákon o sociálním bydlení. On potom ji vyzýval každoročně a možná trochu překvapivě v roce 2007, když vznikla pravicová vláda pod vedením šéfa ODS Mirka Topolánka, tak ta vláda tohleto volání vyslyšela a do legislativního plánu
svých pracích zařadila schválení zákona o sociálním bydlení. Na tom zákoně se tehdy skutečně začalo pracovat, respektive na těch přípravných pracích scházely se nějaké meziresortní expertní skupiny, kde bylo navrženo několik různých modelů, jak by mohlo to sociální bydlení fungovat. Bohužel po asi roce práce těch expertních skupin bylo postupně vyloučeno několik z těch asi 8 možností. Zcela bylo zamítnuta situace, že by se nic neměnilo, tak to bylo v podstatě dobře. Také byla ale zamítnuta varianta, že by sociální bydlení stavěl samotný stát, že by ho do toho investoval, ale také by byl vlastníkem a provozovatelem toho sociálního bydlení. Zamítnuto to bylo v podstatě bez jakýchkoliv argumentů, nebo alespoň v těch dochovaných zápisech z těch jednání nelze nějaké pořádné argumenty dohledat. Další možnosti tam byly, že by sociální bydlení provozovaly obce a potom se to jenom lišilo v tom, jakým způsobem by to bylo financováno. Tyhle varianty ale zase byly zamítnuty z toho důvodu, že se proti nim postavil Svaz měst a obcí, organizace združující velkou část obcí a měst, a dále také ministerstvo vnitra, jestli si dobře vzpomínám, které je pověřeno metodickým vedením obcí v určité části jejich činností. Co je zajímavé, bylo to zamítnuto bez ohledu na to, jestli by to těm obcím plně financoval stát nebo ne. Nakonec bylo doporučeno, aby ten záměr připravit zákon o sociálním bydlení byl zcela zrušen. Místo toho se měl zavíst dotační program, ze kterého obce mohly čerpat na výstavbu sociálních bytů, pakliže by o to měli sami zájem. Pak tam byly ještě další dvě opatření, které ale není třeba ani zmiňovat, protože ani jedno z nich nebylo nikdy uvedeno do praxe. I ten dotační program byl po 2 letech zrušen a těch bytů, respektive on nebyl zrušen, ale nebyly pro něj alokovány už žádné prostředky, takže těch bytů bylo postaveno velice omezené množství, takže ta náhrada za ten zákon postupně vymizela. Co je zajímavé, v roce 2008, poté, co Ministerstvo pro místní rozvoj, které bylo pověřeno přípravou toho zákona, vlastně potom bylo hlavním odpůrcem toho, aby ten zákon byl připraven, přišlo se zcela jiným materiálem, který se jmenoval Koncepce přístupu státu k řešení deprivovaných částí měst. To byl materiál, který se zaměřoval na takzvané sociálně vyloučené lokality, což je technický termín, kterými jsou nazývána místa ve městech a obcích, která jsou obývaná především chudými marginalizovanými Romy. A tento materiál měl být jakousi náhradou toho zákona o sociálním bydlení. Byl to materiál, který byl dosti skandální a také vlastně potom byl uložen k ledu, protože se proti němu zedmula velká bouře nejenom na straně romských organizací, ale také takové té lidskoprávní neziskovkové sféry a tak dále. Ten materiál totiž předpokládal, že by romské rodiny žijící v těch sociálně vyloučených lokalitách byly rozděleny do 3 skupin podle svého životního stylu. Já se pro jistotu tady podívám, abych vám to odcitoval. A podle toho, do jaké té skupiny by se dostali, tak by s nimi mělo být pracováno. Jedna z těch skupin, která by byla vyhodnocena jako nejméně integrovaná, tak ta měla být, cituji, vychovávána k odpovědnosti a také k tomu, aby změnila svoje názory a povahové rysy. To jsou
doslovné citace z toho materiálu. Jak toto mělo probíhat? Ty romské rodiny z této skupiny měly být sestěhovány do zařízení takzvaného režimového bydlení, což měly být ubytovny, kde by ti lidé žili pod dozorem, měli by tam přísně stanovené podmínky, za kterých by tam bydleli. Například nesměl se tam konzumovat alkohol a drogy, nesměl se rušit noční klid, byly tam regulovány návštěvy a tak dále a tak dále. V případě, že by dotyční tyto podmínky porušili, tak by byli vystěhováni a došlo by k jejich rozdělení s tím, že žena s dětmi by šly do azylového domu pro matky s dětmi a muži by šli do jiného azylového domu. Což mělo údajně negativně motivovat ty lidi k tomu, aby na sobě pracovali, mělo to na ně působit opět výchovně a oni, aby se snažili zase sjednotit tu svoji rodinu, tak by se snažili údajně splnit ty očekávané podmínky. To je návrh, který je zcela neuvěřitelný, nicméně byl tehdy předložen. Asi vás nepřekvapí, že byl předložen tehdejším ministrem Jiřím Čunkem. Naštěstí poté, co Jiří Čunek v roce 2009 byl donucen k rezignaci kvůli svým skandálům, tak ten materiál i pod tlakem toho především neziskového sektoru byl odložen. Mezitím se ale nadále zhoršovala situace lidí a nejenom těch lidí v těch vyloučených lokalitách. Samozřejmě to zvyšování těch nájmů dopadalo na mnohem širší skupinu obyvatel. Jednalo se totiž o dobu, kdy docházelo k deregulaci nájemného. Byla dokončována privatizace bytového fondu, což je taky důležitý faktor. Postupně bylo zprivatizováno téměř 80% bytů, které stát v roce 1991 převedl do vlastnictví obcí. A už v té privatizaci, byť ty byty často byly, jak už zmínil můj předřečník, byly privatizovány za velmi nízké částky často, tak lidé, kteří měli nízké příjmy, nebo obecně lidé, kteří byli ve špatné sociální situaci, což se mohlo promítnout i do toho, že měli někdy nějaký dluh na nájemném, tak ti z té privatizace byli vyloučeni a ty byty většinou byly prodány i s nimi, nebo byly z těch bytů někam vystěhovány. A postupně nám tady vznikala určitá segmentace toho nájemního bydlení, kdy se zvyšoval podíl těch lidí, kteří bydlí v bydlení vlastnickém a snižoval se počet lidí, kteří jsou v tom bydlení nájemním, kde to ještě ale bylo rozděleno tím, že část těch lidí v tom nájemním bydlení byli lidé, kteří na tom byli ekonomicky příjmově dobře a část těch lidí byli ti, na které právě ty zvyšující se nájmy velmi dopadaly. V roce 2011 byla schválena státní koncepce bydlení České republiky, která znovu vrátila do hry přípravu zákona o sociálním bydlení. Nicméně v diskuzích, které následovaly, se opakovaně dospívalo k tomu, že vlastně ten zákon není potřebný, anebo že je předčasné ho přijímat. Je zajímavé, jak bylo argumentováno. Jeden z hlavních argumentů byl ten, že není možné přijímat zákon, dokud neproběhla deregulace a dokud, cituji, trh s bydlením je nezdravě nebo nepřirozeně deformován tou regulací.
Takže ten zákon může být přijat až v situaci, kdy k deregulaci dojde. A dokonce ti zastánci této argumentace tehdy tvrdili, že se možná ukáže, že ani žádný zákon o sociálním bydlení nebude potřeba, protože předpokládali, že deregulace povede ke snížení nájmů, které tehdy byly vyšrobovány nahoru těmi spekulacemi s bydlením, protože na tom volném bytu tehdy těch bytů byla jenom část, mám na mysli na tom neregulovaném sektoru. Tak, ten vývoj takto se několikrát opakoval, když byly přijímány různé dokumenty, a já nebudu ani všechny vyjmenovávat, zmíním jenom strategii boje proti sociálnímu vyloučení, to je další z dokumentů, který původně měl jako jeden z cílů schválení zákona o sociálním bydlení, ale opět ty stejné subjekty, ti stejní aktéři, kteří už předtím několikrát bránili tomu, aby ten zákon byl připravován, tak znova zase přispěli k tomu, že zákon z toho materiálu byl odstraněn a namísto toho se měla ta situace řešit jenom prostřednictvím toho, že se nějakým způsobem bude upravovat fungování už stávajících nástrojů. To znamená, že se nějakým způsobem vyhodnotí dotační politika, ze které může být financována výstavba sociálních bytů, že se upraví výplata dávek na bydlení, že se nějakým způsobem rozšíří sociální práce, která má pomáhat lidem, kteří nebydlí, aby si to bydlení našli a tak dále a tak dále. Což jsou všechny nástroje, které se ukazuje, že nepřispívají, dlouhodobě se to ukazuje, nepřispívají k tomu, aby se dařilo řešit tu svízelnou situaci lidí, kteří nebydlí. Když se budete bavit například se sociálními pracovníky, kteří pracují se sociálně vyloučenými lidmi, tak se od nich dozvíte, že nejčastější téma, které s nimi ti lidé řeší, je hledání bydlení. Na druhou stranu je to také procentuálně vůbec nejneúspěšnější zakázka, jak oni tomu v tom žargonu sociální práce říkají. Až na konci předchozí vlády se zpracovával další dokument, který byl nazván Komplexní řešení sociálního bydlení, kdy tento dokument, ačkoliv nenavrhoval přijetí zákona, tak měl ambici nějakým způsobem situaci chudých lidí vyloučených z bydlení řešit. Bohužel to řešení, které navrhoval ten připravený dokument, bylo zase velice zvláštní. V podstatě vůbec se v tom dokumentu nemluvilo o bytech, o dotacích na výstavbu bytů nebo o rekonstrukcích velkého množství zchátralých bytů, které existují v českých městech. Namísto toho se tam mluvilo o výstavbě takzvaných sociálních ubytoven. A v podstatě tady šlo o návrat k tomu nápadu, o kterém jsem hovořil, že se tady vynořil někdy za vlády, nebo v době, kdy na ministerstvu pro místní rozvoj seděl Jiří Čunek, akorát už to nebylo doplněno o ty návrhy o převýchovu těch obyvatel. Nicméně znova zde byla ta představa, že část lidí nemá kompetence k tomu, aby mohla bydlet ve standardních bytech a proto se pro ně měly stavět ubytovny, kde by se ti lidé sestěhovávali a pracovali by tam s nima sociální pracovníci. Opět proti tomuto dokumentu se vzedmula velká vlna nevole. V té době už se vůči tomu vymezila ta právě nově vznikající platforma pro sociální bydlení, ale nejenom ona, i také mnozí členové akademické obce, lidé z neziskového sektoru a tak dále a tak dále. Takže ten materiál nebyl schválen
a tehdy končící úřednická Rusnokova vláda přenechala přípravu koncepce sociálního bydlení na novou vládu, to znamená tu stávající vládu vedenou Bohuslavem Sobotkou. Ta stávající vláda koaliční jako druhá vláda v pořadí po té Topolánkově zařadila do své koaliční smlouvy a následně do legislativního plánu prací zpracování zákona o sociálním bydlení. A my všichni, co se tím tématem nějakým způsobem zabýváme, tak jsme byli přesvědčeni o tom, že pokud někdy to má vyjít, pokud někdy ten zákon má být schválen, takže se to podaří právě teď, protože jsme měli pocit, že ta politická konstelace je opravdu nejvýhodnější a opravdu jsme věřili tomu, že to dopadne. Bohužel už od počátku se začalo ukazovat, že to nebude tak jednoduché, jak jsme si představovali. Ona totiž nejdříve měla být schválena koncepce sociálního bydlení, v návaznosti na to teprve ten zákon, a začalo se ukazovat, že schválit takovou koncepci není vůbec jednoduché, protože do přípravy té koncepce chtělo mluvit celá řada aktérů, celá řada různých lobbystických uskupení, a že je velmi těžké najít nějakou společnou řeč mezi vlastníky bytových domů, stavebními firmami na jedné straně, řekněme, a lidmi, kteří jsou vyloučení z bydlení, nebo kteří bojují za jejich práva na straně druhé. Mezi tím byly ještě nějaké jiné subjekty. Bylo absolutně nemožné shodnout se na definici toho, co to vlastně sociální bydlení je, shodnout se na definici, kdo by měl mít nárok na sociální bydlení, shodnout se na tom, kdo by to sociální bydlení měl zajišťovat, jak by mělo být financováno, v podstatě na ničem. No, nakonec se to nějakým způsobem podařilo, vznikla relativně dobrá koncepce sociálního bydlení a začaly práce na tom zákonu. Přeskočím ty jednotlivé peripetie a ten zákon byl nakonec dopracován do finální podoby Ministerstvem práce a sociálních věcí. Zádrhelem velkým bylo mezirezortní připomínkové řízení. Tam hned několik rezortů, ať už šlo především o rezorty vedené hnutím ANO, tak ty se proti tomu návrhu zákona, tak jak byl napsán, zásadně postavili, nebyly to ale jenom ty rezorty, byl to také zase ten svaz města a obcí a některé další subjekty. Ten zákon byl navržen tak, řeknu to velice stručně, že by měly obce mít povinnost zajišťovat bydlení pro lidi, kteří jsou v bytové nouzi. Člověk v bytové nouzi nebo domácnost v bytové nouzi byly definováni, takže jsou to ti, kteří buď nemají žádné bydlení, a do toho nespadají jenom lidé na ulici, ale také lidé, co jsou na ubytovnách, lidé, co jsou v azylových domech, lidé, co sice bydlí v bytě, ale ne ve svém vlastním bytě, ale přespávají de facto na návštěvě u svých známých, příbuzných a tak podobně, to znamená, že žijí v přelidněném bytě. Ale potom také ten zákon myslel na lidi, kteří platí za bydlení více než 40% svých příjmů. Tady bych možná jenom malinko zareagoval na ten Víťův příspěvek. My už jsme se o tom jednou bavili, ale musím říct, že jsem byl trochu překvapený některými těmi daty, se kterými Víťa pracuje, protože data, která já mám k dispozici, tak hovoří o jiných průměrných částkách, které domácnosti vydávají za bydlení, těch domácností, které vydávají více než 40%, jestli si to dobře pamatuju, asi 250-270 tisíc. A potom, když bychom postupovali více, těch, co vydávají více než 50% nebo více než 60% svých čistých měsíčních příjmů, tak se nám to postupně snižuje. Nicméně tím vůbec nespochybnuju to, že je to velký problém, protože vydávat takovouhle velkou část svých příjmů za bydlení
samozřejmě je problém, pokud člověku má zbýt, mají zbýt peníze na to, aby si zajistili svoje další životní potřeby. Tak ten zákon myslel na tyto dvě cílové skupiny. Ti, co tedy nebydlí, bydlí špatně, anebo za bydlení platí příliš velkou část peněz. No, ale jak už jsem říkal, ta některá zmíněna ministerstva a ty obce se proti tomu postavily, protože měli pocit, že by na obce bylo uvaleno příliš velké břemeno, a to i přesto, že tam opět se počítalo s tím, že stát to těm obcím bude financovat, že obce by do toho nemuseli vkládat ani korunu, že měli ze zákona nárok na dotaci nejenom na výstavbu, případně rekonstrukce, ale také na provoz těch sociálních bytů a také na financování sociální práce, pakliže by tam byla potřeba práce s těmi nájemníky. No takže na nátlak lobby starostů a říká se, že tam šlo hodně o nátlak starostů ze strany sociální demokracie, tak bylo z toho zákona vyškrtnuto ta povinnost poskytovat to sociální bydlení. Čím už ten zákon se stal v podstatě bezzubým, protože obce už by to sociální bydlení podle něj poskytovaly na bázi dobrovolnosti. Pokud by nějaká obec chtěla, tak by mohla dostat dotaci a mohla by sociální bydlení provozovat. Jenomže tím by se v podstatě nezměnila situace oproti dnešku. Dneska, když obec chce, tak už taky si může požádat o dotaci. Samozřejmě jsou s těma dotacema problémy. Může postavit nebo koupit nebo rekonstruovat byty a pronajímat je jako sociální. No a realita je taková, že téměř žádné obce sociální bydlení neprovozujou, respektive pokud ho provozujou, tak ho provozujou ve velice omezeném rozsahu. Často se jako příklad dobré praxe uvádí město Brno, kde já sám pracuji na rozvoji sociálního bydlení. I v tom Brně, ale které je chváleno, protože zavádí ty různé inovativní nástroje v oblasti sociálního bydlení, tak sociálních bytů městských v tuto chvíli je méně než 100, byť během následujících 2 let by jich mělo přibýt ještě asi o 200 více, tak je to mnohonásobně více než, možná s výjimkou Ostravy, než kolik je pošteno na hlavu, mají jiná města, tak přesto je to naprosto nedostatečný počet. Jenom pro vaši představu, jenom osamělých lidí, kteří jsou v bytové nouzi, to znamená bezdomová na ubytovnách nebo v azylových domech, tam máme asi 1500. Rodin s dětmi v bytové nouzi, tam máme asi 400, kteří by potřebovali byt. To jsou zase takový, co jsou na ubytovnách, v azylácích a podobně. Jo, to znamená, že i ta města, která se snaží tu situaci řešit, tak ji řeší naprosto nedostatečným způsobem. Jinými slovy, zákon, který počítá s tím, že obce to budou dělat dobrovolně, je bezzubý. On teda ten zákon počítá ještě s tím, že by tam měl být nějaký takzvaný záchytný mechanismus, a sice, že by tam, kde obec se rozhodne, že nebude to dělat ani dobrovolně, takže by to za tu obec řešil Státní fond rozvoje bydlení, což je organizace zřízená Ministerstvem pro místní rozvoj. Otázka je, jak by to fungovalo, že by jedna organizace celostátně financovala a provozovala byty takhle centrálně. Spíše k té představě jsem skeptický. Nicméně stále jsme si s Platformou pro sociální bydlení říkali, že i takto pojatý zákon bude rozhodně zlepšovat tu situaci oproti tomu stávajícímu stavu, kdy neexistuje žádná zákonná regulace té oblasti. Bohužel zákon, přestože byl 8. března schválen vládou přes velký odpor koaličních partnerů z ANO a KDU-ČSL, tak jak jste asi zaznamenali, nebyl a už nebude schválen poslaneckou sněmovnou, a znamená to, že
byl pro toto volební období pohřben. Nebyl schválen čistě z toho důvodu, že vláda ho do poslanecké sněmovny předložila pozdě, a protože ve sněmovně tak, aby se stihlo schválit nějaký zákon, tak ono to trvá několik měsíců, než to projde těmi třemi čteními, než se k tomu vyjádří ty jednotlivé výbory a tak dále. Tak už teď jsme v situaci, že ten zákon by se nestihl před volbami schválit, a tím, že se nestihne schválit před volbami, tak nám padá ze stolu. Kromě ministerstva, které zákon sice předložilo, ale předložilo ho pozdě, za to můžeme poděkovat především pravicové opozici, která obstruovala velice šikovně, takže se vůbec nepřistoupilo k hlasování o tom zákoně. Není to tak, že by nebyl schválen, protože by tam převládl názor, že většina zákonodárců je proti, ale prostě se vůbec nepřistoupilo k tomu, aby se vůbec o zákonu hlasovalo, byť se projednával na třikrát. Naposledy to bylo tuhle středu. Takže teďkon nezbývá, než čekat na příští volby. Otázka je, kdo nám je vyhraje, jaká vláda nám vznikne, ale když se podíváme na jiné zákony ze sociální oblasti, tak se můžeme obávat, že se třeba do hry ten zákon vrátí až přes příští volební období a situace lidí, kteří jsou v bytové nouzi, se bude zhoršovat a těch lidí bude velice pravděpodobně přibývat. Zároveň je tady velice silný riziko, že zákon v příštím volebním období schválen bude, ale jiný než ten, o kterém jsem tady hovořil. Tady totiž kromě zákona, který by to myslel vážně s tím, že bude řešit špatnou situaci lidí v bytové nouzi, tak kromě toho tady vznikají návrhy různých lobbystických uskupení, kterým ale nejde ani tolik o řešení situace lidí v bytové nouzi, jakožto o vlastní profit. Mám na mysli především sdružení vlastníků bytových domů, kteří už v roce 2009 předložili zákon o sociálním bydlení, který se velice líbí mnoha poslancům, mnoha úředníkům, především z Ministerstva pro místní rozvoj. A to až do té míry, a to je neuvěřitelná věc, že když si někdo požádal o zaslání návrhu zákona o sociálním bydlení, tak ti ministerští úředníci, a oni by pravděpodobně řekli, že to bylo omylem, nezaslali ten vládní návrh, ale zaslali tento návrh vypracovaný tím lobbystickým uskupením. A jenom pro zajímavost, jak tento návrh těch vlastníků bytových domů měl fungovat. On se také nějakým způsobem vyvíjel, ale ta původní představa byla taková, že sociální bydlení by neprovozovaly obce, ani stát, ani nějaké neziskové organizace, ale výhradně soukromí majitelé, kterým by v plné výši tržního nájemného proplácel náklady stát, což je zajímavé. A ještě zajímavější je, že oni to chtěli mít ošetřeno tak, že by do těch bytů se k něm mohli dostat jenom lidé, kteří si takzvaně nezavinili svoji bytovou nouzi sami, což znamená, že by se tam nedostali podle té definice jejich velká část těch lidí, kteří v té bytové nouzi jsou, to znamená ti, kteří třeba přišli o bydlení z důvodu zadlužení. Teď nechávám úplně stranou, že to, že se někdo zadlužil, ještě není jednoznačně možné nazvat, že si člověk zavinil svoji bytovou nouzi sám, protože to, co vede k zadlužení, tak těch faktorů k tomu může vést celá řada. Nebo například, když byl někdo vyškrtnut z evidence úřadu práce, například proto, že nepřišel včas na ten konzultační den na úřadu práce, a x dalších případů lidí by z toho byla vyloučena. Jinými slovy, ti majitelé bytových domů to měli hezky ošetřeno, aby se jim do těch bytů dostali jenom lidé, které oni vnímají jako bezproblémové, jako bezpečné nájemníky. Tak,
Tolik asi k té historii, k tomu příběhu boje za zákon o sociální bydlení. A ještě bych chtěl říct, že kromě toho, že tady byli ti lobbysté, kteří byli proti tomu zákonu z důvodu toho, že chtěli udržet ten status quo, kteří nechtěli přijít o ty svoje zisky, tak tady byli další lobbysté, kteří paradoxně, ač chtěli, aby byl zákon o sociálním bydlení, tak vlastně pracovali kontraproduktivně, a to z toho důvodu, že měli pocit, že ten koláč je příliš malý k tomu, aby se o něj mohly ty jednotlivé cílové skupiny dělit mezi sebou, takže se tady objevovaly různá zájmová sdružení seniorů, nájemníků, zdravotně postižených a tak dále, kteří, když se projednával ten zákon o sociálním bydlení, vždycky říkali, my jsme ti, komu by to sociální bydlení mělo být poskytováno, ale nemělo by být poskytováno těm, kdo si ho nezaslouží. Jinými slovy, reprodukovali tady a ještě násobili ten už existující diskurs té zásluhovosti, který byl jedním z hlavních faktorů, na kterých vlastně ten zákon skončil. I když ta cílová skupina lidí, kteří podle toho návrhu zákona měli mít nárok na to, aby získali sociální bydlení, byla mnohem širší, tak když někdo si chtěl najít ten klacek, kterým by ten zákon mohl být, tak vždycky se to dělalo tak, že se řeklo, no oni ti nepřizpůsobiví, nebo ti Romové, oni tam prostě nebudou platit, budou vybydlovat byty, a opakovala se tahleta stará známá písnička, která se vytahuje vždycky, když je potřeba shodit ze stolu ten návrh. Vedle tohoto diskurzu zásluhovosti, který je zároveň diskurzem obvinování obětí, kde ti lidé, kteří jsou v té špatné situaci, jsou obvinováni z toho, že oni si za tu svoji situaci můžou sami, tak vedle toho tam hrály roli ještě nějaké další diskurzy. Je to už taky zmíněný diskurs volného trhu, který několikrát byl vytahován v té diskuzi. Argumentovalo se, že pokud se nebude ten trh regulovat, takže vyřeší situaci těch chudých, protože se vždycky najde někdo, kdo jim to bydlení pronajme, že když se nebude regulovat, takže celkově úroveň těch nájmů klesne a tak dále. Silně, a to bylo teď speciálně v tom posledním období, byl nastolován diskurs antikomunismu, a to i těmi vládními stranami a i představiteli rezortů, které byly spolupředkladateli toho zákona. Ministerně Šlechtová mluvila o tom, že je tady snaha ČSSD zavést bytový socialismus, mluvila o obnově nefunkčních OPBH. V případě, že někdo argumentoval tím, že sociální bydlení v zahraničí funguje, a zmiňoval přitom město Vídeň, kde v sociálních bytech bydlí více než 40% obyvatel Vídně, tak na to politici ze strany ANO s výsměchem reagovali tak, že by se z Vídně měli jezdit k nám poučit, protože u nás se bydlí svobodně, to znamená ve vlastnickém bydlení, kdežto tam ti lidé trpí v tom nájemním sektoru. V neposlední řadě se argumentovalo tím, že stát nemá prostředky na to, aby pro všechny, kdo si o to řeknou, postavil sociální byt, což samozřejmě ten návrh nenavrhoval. Nikde se neříkalo, že sociální bydlení se má stavět v nějakém velkém rozsahu. Ta cílová skupina byla definována různě. Někdy se hovořilo o 187 tisících, maximálně o 500 tisících
lidí, přesto ti kritici, tak ti to vždycky zveličili, jako že by tam měla jít bydlet třeba třetina populace a že na to nejsou prostředky. Co je zajímavé, ti odpůrci se stavěli proti tomu zákonu, přestože velká část veřejnosti schválení zákona podporovala, což musím říct, že pro mě samotného bylo překvapením, ale v loňském roce agentura Median dělala reprezentativní šetření, ze kterého vyšlo, že mezi 75 až 80% voličů vládních stran podporuje přijetí zákona o sociálním bydlení. A dokonce se ukázalo, že velká podpora, pokud jde o různé cílové skupiny, jedinými, kdo byli nepodporováni nebo koho podporovalo méně těch menší část té veřejnosti, byli lidé po propuštění z vězení, k mé lítosti také lidé, kteří jsou duševně nemocní, protože ta stigmatizace těch duševně nemocných je opravdu velký problém. Tak přestože voliči těch vládních stran, a nejenom těch vládních stran, dokonce i těch opozičních, uváděli v tom šetření, že podporují zákon, tak ty strany naskakovaly na nějakou, chtělo by se říct, populistickou vlnu, ale vlastně nevím, na čí stranu to brnkali, když ta veřejnost se vyjadřovala pozitivně pro přijetí toho zákona. No, já bych asi tuhle chvíli skončil a ještě jsem si všiml, že tady bude třetí řečník. Tak. Jo, ale teď ještě Vítě chtěl zareagovat, jo. Tak předám slovo. Jo, děkuji. Já jsem jenom chtěl krátkosti zareagovat na tu námitku, na tu nesrovnalost vlastně v těch údajích o výdajích na bydlení. Já si myslím, že to je totiž jednoduchý. Vlastně ta zpráva, kterou jsem citoval, tak ta vlastně porovnává průměrnou čistou mzdu s průměrným nájmem. Když se uvádí, jaký podíl výdajů dají domácnosti na bydlení, tak se ten průměrný nájem obvykle porovnává s dvěma průměrnými příjmy. Jo, že vlastně ta domácnost, tak se vlastně vychází z předpokladu, že to jsou dva lidi. Čili já mám pocit, že kdyby se vynásobili dvěma ty odhady, že bychom možná získali porovnatelný data. Takže to jenom. Díky, mě to vlastně taky napadlo potom, ale díky za dovysvětlení. Ještě prostor pro vaše otázky, jestli někdo se chce zeptat. A pokud nejsou žádné otázky, tak ještě přijde Egil s platformou sdílené domy se svojí prezentací a pohledem na zvyšující se nájmy v České republice. Takže chvíli počkejte a přijde ještě třetí řečník. Může udělat malou pravdu. Co tady? Já jsem tady mám jít. Ne, já jsem Alex. Ty jsi Alex. Egil se hledá. Tak v tom případě máme čtvrtého řečníka Alexe, který je taky z platformy sdílené domy. Druhého řečníka z platformy sdílené domy. Ano. Protože je Alex. Tak a můžeš... Takže já vás tady vítám svým jménem. Nevím vůbec, co mám říkat. Ve sdílených domech jsem chvilinku. Dřív a vlastně doteď se angažuji ještě v organizaci Prázdné domy. Takže jednou z mých motivací, proč se přidat k tomuto projektu, bylo povědomí o množství prázdných nemovitostí v České republice. V současné době jich evidujeme asi 1600 nebo 1700. A sdílený komunitní dům, tak jak vám ho za chvíli představí kolega,
který doufám dorazí, je určitě jednou z dobrých využití prázdného domu. Tak jestli bys mohl víc představit sdílené domy? Všechno, co jako se povedlo, nebo co se plánuje? Tak v současné době se snažíme... dobře, tak já úplně představím sdílené domy, protože to bychom asi měli udělat. Sdílené domy je zatím skupina 12 lidí, jednoho novorozeněte a dvou psů a jedné kočky, kteří dospěli k tomu, že je poměrně problematické sehnat stabilní bydlení, obzvlášť v Praze. A že většina z nás, co tady asi sedíme, bydlí v nájmu, asi nevlastní vlastní byt nebo barák. My jsme se to rozhodli vyřešit tak, že ten barák koupíme, ty finance na ten barák seženeme různými cestami, tou hlavní asi půjčka od banky, což je trošku problematické, ale výsledek bude super. A potom z nájmů, které by měly být o něco nižší, než jsou běžné nájmy v oblasti, se bude ta půjčka splácet a až bude půjčka splacená, tak ten barák bude patřit členům té organizace, respektive družstva. No, už na pořád. Zároveň by ten objekt měl být komunitním centrem, něco na způsob kliniky. Měla by tam fungovat nějaká infokavárna nebo něco takového, takže nejde jenom o bydlení, mělo by to mít i nějaký jako komunitní edukační rozměr. A tady vám už za chvíli představíme náš úžasný plán, jak toho docílit. Náš plán trochu kopíruje něco, co se děje už několik let v Německu a teď se začíná dít v Rakousku. Až tady bude spuštěn plán, tak vám to na něm rádi představíme. Takže já teda rovnou začnu asi s popisem toho, co jsme tady spustili z okna. Součástí toho projektu je jednak síť sdílené domy, která zastřešuje ty další projekty, v němčině house projekty, asi tomu budeme taky tak říkat. Zároveň dohlíží na to, aby ty jednotlivé projekty nebyly komercionalizované časem a podobně, aby dostály tomu, za jakým účelem byly zřizovány. A pak tam jsou právě ty konkrétní objekty. Ten první, který se snažíme v současnosti realizovat, má pracovní název projekt Vlaštovka. A už tady přichází hlavní řečník. Fajn. Tak, naše hlavní inspirace, proč jsme vlastně tohleto začali dělat, je, protože vlastně prakticky všichni z nás, co tady bydlíme, až na pár šťastlivců, co za bydlení platí nemusí, co bydlí třeba na nějakém skvotu a takhle, tak musíme platit všichni nájem. V Německu se od 80. let rozjel projekt právě takzvaného Mietshäuser-syndikátu, svazu nájemních domů,
který spočívá v tom, že lidi se jde dohromady, seženou určitý množství peněz, který potřebují a koupí dům s tím, že ho chtějí úplně vytáhnout z trhu, aby už nikdy ten dům nesloužil ke spekulacím, ale už navždy pro bydlení nebo pro nějaké sociální aktivity a podobně. V Německu takhle přímo pod Mietshäuser syndikátem existuje něco přes 100 domů. Od těch 80. let zkrachoval zatím jenom jeden a to právě nebylo kvůli tomu, že by jim něco nevyšlo ekonomicky, ale kvůli tomu, že ten kolektiv nefungoval tak, jak měl. V Německu ten Mietshäuser syndikát vlastně zaštiťuje všechny tyhle ty domy a v Německu proto vytvořili jako právnickou osobu, je to SROčko, s tím, že ten syndikát vlastně má 51% v každém z těch domů, aby mohl v případě potřeby, že by ten kolektiv chtěl ten dům jako komercionalizovat, prodat, spekulovat s ním a tak dále, aby je mohl to rozhodnutí vetovat. Ale jinak vůbec do toho fungování toho domu nějak nezasahuje. V těch domech tam funguje prostě spousta sociálních projektů, to nájemné tam je vždycky nižší, než je v okolí. A vlastně nejvíc funguje v Německu, v Rakousku se teď rozjel první dům, kde jsme byli na návštěvě a pomoc to rozjíždí v Holandsku ještě a v jiných zemích. Když se vrátím k tomu nájemnému, jde o to, že fakt, jak jsem říkal předtím, většina z nás chtě nechtě bude muset furt platit nějaký nájem. V tom domu, jak to mají v Německu, jak bychom to rádi udělali i tady, jde o to, že ten nájem se tam bude platit nižší, než je běžné. A budou se s toho pokrývat náklady na nákup toho domu, opravy a tak dál. S tím, že potom, až se ten dům splatí, bude se platit stále dál. Kvůli tomu, že ty peníze půjdou do takzvaného solidárního fondu, kde se potom ten kolektiv sám rozhodne, na co ty peníze použije. V Německu právě ty kolektivy používají peníze na to, aby pomohly rozjet ty další domy právě prostřednictvím přímých půjček. Náš plán je takovej, vytvořit právní subjekt, na kterém už se pracuje, právě těch sdílených domů, což bude ta zastřešující organizace, plus ten projekt Vlaštovka, který bude sám vlastnit ten jeden dům a prostřednictvím, co nejvíc, co to půjde, přímých půjček od lidí, kterým se ten projekt bude pozdávat a tak dál, vybrat peníze na ten dům a ten zbytek, když to nebude dost, prostřednictvím nějaký půjčky od banky, bohužel. Zároveň všichni lidi, co bydlejí v tom domě, jsou vlastně mají členství v té jako nadřazené organizaci v těch sdílených domech a mohou se tam potom tím pádem podílet na rozhodování o všech těch věcech, co tam budou řešit. Samozřejmě i ty lidi, co bydlejí v tom domě, funguje to na nějakým rovnostářským principu, nějaký konsenzuální rozhodování, společné a pléna a tak podobně. Ten cíl, proč nevybíráme, proč ten projekt neřešíme jen ten jeden dům, ale vytvořit jsme ty sdílené domy, je to, že vlastně ty zkušenosti, co na tom získáváme, už na tom pracujeme s menšíma, většíma zádrhalama asi dva roky, je to, abychom ty znalosti, co na tom našerpáme, mohli potom předávat dál, pomohli těch projektů rozjet víc. Ač se někomu může zdát, že to tady jako v České republice není možný, tak my si myslíme, že jo, a uvidíme, jak se nám to povede. Abych k tomu ještě dodal, že aby to bylo skutečně jako solidární a komunitní bydlení, tak by asi nebylo vhodné někoho vystěhovávat z toho baráku předtím, než ho koupíme. Takže z toho důvodu hledáme objekt prázdný. Zatím nechceme moc spolupracovat s městem, spíš hledáme objekt
nějakého soukromníka. Snažíme se ten objekt vybrat právě z té databáze prázdné domy, ale pokud víte o nějakém jiném, nebo snad nějaký takový jako vlastníte, tak nám určitě napište. Je, ještě jedna věc, týká se to právě těch přímých půjček. Třeba v rakouském Linci na house projektu, který se jmenuje Willy Fred, takhle získali půjčky asi od 180 lidí, tuším, s tím, že vlastně pro ty lidi je potom výhodnější půjčit ty peníze tomu domu na nějakou omezenou dobu, protože potom se ty lidi postupně točí, třeba po dvou, po pěti letech se těm lidem ty peníze vracejí, s tím, že tam je vlastně třeba v Rakousku mají ty lidi, kteří půjčují tomu domu možnost na výběr, jak velký úrok za to chtějí, buď 0 nebo 1 nebo 2%, což je potom vlastně pro ty lidi výhodnější, když už si vydělávají a mají nějaký peníze na účtě, je vlastně takhle jako půjčit tomu domu, než mít v bance, kde spíš budou ztrácet na hodnotě a spíš takhle právě podpořit tím ten projekt. A pro nás samozřejmě, pro ten kolektiv a pro ty jiné kolektivy, které by to potom rozjížděli, je samozřejmě taky výhodnější mít přímý půjčky od těch lidí, protože to je nějaká jako potom sdílená zodpovědnost a tak. A samozřejmě tím pádem pro nás to stejně bude jako příjemnější, než si půjčovat prostě od nějaký banky. Fajn, tak to asi ukončíme. My tady ještě potom budeme, takže jestli k tomu máte nějaké případné dotazy, nevím, jestli ještě máme čas na diskuzi. Nebo ne? Tak otázky buď teď, anebo potom se neostýchejte za náma přijít. Děkuju. Já děkuji všem účinkujícím v debatě, jak svobodně bydlet. A teď bude malá přestávka a potom budou následovat další debaty a diskuze.